Helko, mé jméno je Tukanovec a já vás vítám u tohoto videa a dneska jsem tu ze hry Pac-Man, to z našich oldschool her a uvidíme, jak se nám dneska bude dařit a vidím, že to bude veliká bída. Když jsem hrál za kameru, tak jsem se dostal téměř do 3. levelu bez ztráty jakýhokoliv života, ale no teďka mi to teda nejde, teďka je to bída a děs a to doslova, dámy a pánové. Takže oh shit, to je docela dobrý, tady vás všechny spapám. No, výborní jste, moc mi chutnáte, ano. A teď to nějak zrychlilo, zdá se mi to, nebo a se vás všechny spapám. Tak, tady takhle všechno pozbírám nahoře, protože rada pro vás, pro ty, co ještě hrajete Pac-Mana, tak určitě je lepší začátku to vyzbírat všechno nahoře, protože dole se spawnete vždycky, že jo, ale dostat se nahoru to nemusí být kolikrát až tak jednoduchý. A teď jsem tady tak. Tak a dolů, to vypadá dobře, ale máme jenom jeden život. Tak to není fakt vůbec dobrý. OK, takže vidíme, jak moc dobře obstojíme tady. Musíme získat co nejvíce bodů, takže začít tady půjdeme pěkně takhle ze zdola. Tak. OK, můžeme teda i nahoru. Teďka už máme jeden život, že teďka už nebudeme nějak riskovat. Teďka tady pěkně sníme všechny tady naše 4 tyhle. Tak samozřejmě půjdeme jako nějak takticky, ale... ty jsou, to je hodně bodů, tady ty duchy. Tak vezmu si tady další, vás spapám, vezmu si to tady takhle u vás, tak. Už tam jenom jeden, na to kolik mi zbývá ještě prázdných políček. Tak to není nic moc extra, tak. Ale nevypadá to s náma úplně špatně, takže tak. Poslední políčko, který nám umožňuje sníst duchy a možná se dostaneme i do 3. levelu. No, nechci to zakřiknout, ale nezbývá nám toho moc, ale furt nám to zbývá ještě víc než dost a ano, máme 2 životy a dostali jsme se do 3. levelu, no není to úžasné, dámy a pánové, je to úžasné, já si myslím, že jo, takže tak, jdeme pěkně hore, vás papáme, tak, jsme tady nahoře, tady si vezmu další, nechci úplně riskovat teďka, když jsme se dostali tak daleko, takže uvidíme. Tak, tady takhle toho vyzbíráme co nejvíc, dokud to jen půjde. Tam jsem nechal jeden, to mě mrzí, to mě štve. To úplně zkomplikuje hru, to jsem pokazil, to jsem neudělal moc dobře. Tak, to musíme, no, ty krásochy, jo, ale moc nechybilo, to se budeme nalhávat. Bylo to velmi těsně. Tak, už tady pro nás jdou, no, stihl jsem to. Chci co nejrychleji dostat k té bublince, ach jo. OK, mám ještě jeden život, že rychle, jdeme tady pro tohle. Už nemáme co ztratit, takže takhle si to vezmu a vyzbírám tady ty poslední bodíky. A ano, výborně, jsme v levelu 4, dámy a pánové, to je úžasný. Teďka už fakt opravdu máme poslední život, takže teďka už jdem prostě na jistotku, furt to budem brát, dám o to získat co nejvíce bodů, opravdu. Nebudem tady vůbec tak riskovat. Dořeknu to a hnedka jsem umřel, game over, no nevadí. 4. level, to si nemyslím, že je úplně špatný. Takže OK, Pac-Mana jsme zvládli. Můj cíl, který jsem vlastně tak napadá zapomněl říct, 10 000 jsme dali docela s přehledem. A jdeme se teda přesunout na Tetris, takže dáme si pěkně level 1. A jdeme na to. Tak, krása. A já si myslím, že Tetris je zase jedna z her, kterou absolutně asi nemusím popisovat, si myslím. Já tady si uhnu s myškou. Tak. A jo, tohle je ono. Kolik si dáme cíl tady? Kolik si dáme cíl tady? No a tím musím ještě popřemýšlet, viděl bych to, já nevím, na 1000? Já si myslím, že 1000 není úplně málo. Ježiš, tak to jsem nechtěl. To jsem pokazil. No OK, a nedaří se nám, moc se nám úplně nedaří, no. Každopádně Tetris je prostě taková hra pro perfekcionisty. Tady jde o to, aby všechno krásně na sebe zapadalo, ale... teď se mi to absolutně nedaří, protože to modrý, co můžete vidět nalevo, tak to tam absolutně nemá být a jakože to není dobrý. To jsem taky nechtěl. Jaj, tak to jsem pokazil neuvěřitelným způsobem. Neuvěřitelným, no ještě to možná můžeme zachránit, uvidíme, jak moc se dobře se nám to povede. No... jaj, tak tahle hra se mi úplně nedaří a jak můžete vidět vlevo, tak Teďka nás, tohle no, přesně to, já nevím kam tam dát, či jo, takhle, tak dáme to semka, takhle pěkně. Co tohle, kam to dáme? Možná, že bych chtěl takhle pěkně dolů, ať to vyplníme, tak, co dál, jo, super. Čili dolní linii by se měly mít celou v pohodě a tady ten červený čtvereček přesně mi kam ho dám, takže zatím to vypadá relativně dobře. Ano, ubralo se to, teď by se mohli ubrat další dva, když on takhle zase ten žádný dvojsmysl, ten čtvereček červený, ukáž? O, perfektní, ano, ano. Přesně takhle jsem to chtěl, ale dál už se tady zase začínáme dostávat do problému, protože jak to pak vyřešíme, no, tohle si dám zatím semka a to, co vám pojede, to žlutý, tak to nevím, kam dám, to ne... jo, možná, že vím. Vpravo už jsme teda dost vysoko, ale snad to bude v pohodě, semka si dáme čtverček a mohla by se nám zase další řada ubrat. Ale, no, teď jsme se dostali do situace, která není ani trochu vtipná. A myslím, že už končíme s tím, že se nám tady něco pěkně smaže, protože nevím, co dáme tam, kdyby doprava. Teď jsem si to úplně uzazděl, takže jo, smazáním je asi konec, protože to, to nevypadá nějak moc dobře. No ok, že tam dáme tady tohle, tady to modrý. A ok, takže tak. A jo, přece jsem něco vymazal, tak to není zase tak špatný. A jedeme docela dobře, můj cíl 1000 téměř najisto splníme, si myslím, takže... to jsem nechtěl. Tak to dáme třeba sem, ale to vůbec není strategický. To je dokonce až, řekl bych, i nestrategický, no tak to jsem pokázal, tohle jsem se taky nechtěl dát, no. Tak teďka to není dobrý vůbec, teďka to sama nevypadá vůbec dobře, tohle bych dal třeba semka takhle, tak. A teď by se mi hodilo, jo, přesně to, co teďka půjde, ano, takže já se trochu zrychlím. Tak, ano, čtvereček perfektní, tak teďka by se mohla ubrat další řada, takže já to trošičku zrychlím, tak, perfektní. Co tohle, to bych dala se takhle pěkně na krajíček, tak, a další, ano, výtečně, chodila se takhle semka pěkně, a další, protože já si čekám, ano, už to jede tady, tohle přesně, na tohle jsem si čekal, a dáme to takhle semka, tak tohle bych dal, takhle, tak, já si myslím, že tady tyhle ty hry absolutně nemusím jako jak popisovat, třeba jak se ovládají, nebo tak, protože to asi každý známe, prostě ovládá se klasicky šipkama. Myslím, že asi tak všechno, co bych tomu mohl říct, a to jsem taky neudělal úplně dobře. O, jak to dáme, takhle, tak to se úplně nepovedlo, no. Ok, nedržíme se úplně špatně, neříkám, že se držíme nějak dobře, ale úplně nejhorší to taky není. Tak, ok, splnili jsme už dnešní cíl, což bylo získat 1000 bodů, takže... Super, že Tetris jsme vlastně, řekl bych, zvládli, protože můj cíl už je za mnou, už jsem ho vlastně splnil a teď jsem to neudělal vůbec chytře, dobře ani nějak toto a teďka to dělám obrovský chyby, ale obrovský, já furt čekám, ano, už jde. Tak, ok. Kam dáme tady tuhle? Tak to absolutně nevím, kam mu dáme. Třeba takhle. Ok, super. Tak, bych se mohl další ubrat, ano, výtečně, tohle dáme semka a tu dáme kam, no. Tak to není vůbec dobrý, čtverček dáme semka, jinak pokud byste si říkali, jak to, že já vím, co bude jakože následovat, nebo ne, není posunutý jsou, když se podíváte, ne, tak to jsem pokázal, to je naše jistá smrt, když se podíváte vpravo nahoře, tak tam je to vidět. Game over. Máme 14:16, takže to nebylo vůbec špatný kolo, si myslím, a dáme si ještě jednou to zkusíme. Tohle bude trochu víc prostříhané a uvidíme, jak moc dobře nám to půjde. No, na začátek jsme nezačali úplně dobrým jakože políčkem, dobrým dílkem, ale nějak to zvládneme. Tak, ok, zatím se nám relativně daří, no, není to nic extra, ale není to úplně nejhorší, takže... Uvidíme, jak to půjde, no. Že mohli bychom dát minimálně zase přes těch 1000 bodů, protože to si myslím, že není úplně málo 1000 bodů a no, uvidíme. A výtečně, krásně se nám to docela daří a to ne, abych to nerad zakřikl, že to dám takhle pěkně semka. Ano, krása, pasuje to semka úplně nádherně, ale teď jsme se teda už zajistili to, že už se nám nebude vlastně ubírat, protože tam už máme jeden čtvereček mezírku, takže no, okay. To ještě stíhám to, krása, nádhera, no, nevypadá to zase tak špatně, ale no, když dám ten 1000, tak si myslím, že budu tak jako rád, no. OK, tak si jako nejsem úplně jistý, jestli dáme vůbec těch 1000 bodů, protože teďka už se nějak začínám dostávat do úzkých a máme 715, takže to není já jenom, tak jsme těch 1000 bodů nedali, takže to ne, to dám, ještě těch 1000 bodů prostě musíme dát. OK, máme 5 kilčo a nevypadá to s náma úplně zase tak špatně, takže jako uvidíme, no, uvidíme. Já si myslím, že tohle kolo bychom ten litřánek mohl dát docela na pohodu, ale tak zase to nechci úplně zakřiknout, protože jako známe to, jo, známe to. Tak, krásně to všechno jde. Teď jsem tady, teď se nám ubralo opravdu hodně a co teďka, kam to mám dát, ok, semka, tak, dobrý. Co tohle? Vydal jsem, no, tohle kolo vypadá docela dost dobře, tak já si myslím, že ten litr dáme docela v pohodě, to už téměř máme hotový, tak uvidíme, no. Tak, krása, už máme přes 1000. Takže Tetris jsme splnili, Tetris challenge naší osobní. A uvidíme, kolik dáme, už máme 1648, tak jako minimálně 2 litry si myslím, že by se mohli dát a takže no, teďka už ale to začíná být čím dál tím horší a horší a mi to začíná jít čím dál tím míň a míň, tak uvidíme, no. Teďka už to nevypadá se náma úplně nejlíp, ale pojď, musíme dát těch třeba 2000, to jich byl hodně spokojený a ok. Si to hodně pokazilo. Wow, tak to nevypadá s náma ani trochu dobře, no, tak s 2000 se můžeme rovnou rozloučit a ok. No tak to, ok, no, game over. 1904, to si myslím, že není vůbec špatný a jdeme se teda přesunout na poslední old school hru, což je Arkanoid. Ok, jsme tady, vybral jsem si tady tu verzi, bliká jak nějaký herní automat, ale to vůbec nevadí, takže se rovnou přesunout a tady proklikám tady ten příběh, jasně, všechno to známe, ok, a jdeme rovnou do hry. Ok, už jsme tady a tady si dám trochu větší cíle a je to 1500, což znamená, že se musíme dostat do druhého levelu a tam už stačí jich pak jenom pár trefit a máme 1500, takže to nebude úplně jednoduchý a teď jsem sebral docela dobrou věcičku, že se mi to vždycky zastaví, takže tu se musíme hodně uhlídat a teďka to bylo hodně, no těsno, wow, tak teď se mi to nějak laglo, já nechápu, jak se mi může tady takováhle hra sekat, ale ok, a wow, ty kráso, měl bych se uklidnit, protože to s náma nevypadá ani trochu dobře, ty kráso, pojďte se, jak to vždycky chytnu na hraně, jakože vždycky se nějak kousne, jo, frap se očividně takový náročný na to, protože když to hraju normálně, což jsem si zkoušel, abych se vlastně dostal do toho druhého levelu a abych měl těch 1500 bodů, což už jsem dokázal, tak jakože to šlo úplně v pohodě, se to běželo a nevím, no, shit, se potřebuji tam trefit do té dírky, do té mezírky, protože pak už máme v podstatě vyhráno, tak zpomal se trochu tak. Protože jak trefím tu mezírku, tak už to bude v pohodě, protože už to strašně moc toho vystřílí a získáme úplně mega nejvíc bodů, ale no, nevypadá to s náma úplně nejlíp. Ano, to je vončo, přesně tohle já potřebuju, tak, aby se dostal nahoru, teď by to mohlo vyjít, ano, teď to vyšlo, no, mohlo to být tady lepší, ale není to úplně nejhorší a no, už nemáme žádný život, to je jediný, co mě děsí, a nevypadá to úplně líp. OK, teď se mi to rozšířilo, což je určitě pozitivní, já už jsem skončil. No OK, ani ne 5000, takže to musíme vylepšit. Tak OK, teďka to nevypadá vůbec špatně, protože jsem sebral 2 životy navíc a OK, takže už máme nějakých 2500 bodů. A teďka to hlavně nesmím zakřiknout, protože jak zase začnu mluvit a nahrávat, tak to určitě nějak pokazím a OK, pojď, koncentrace, level 1000, extra 1 000 %, já teď jsem to pokazil, já jsem se soustředil, abych nevzal tu oranžovou věcičku, co tam padala, ten bonus, protože ten by mi zničil to rozšíření, OK, zastavíme se na chvíli, OK, mám 3 životy, což je o jeden víc, než jak bych začínal, a mám 3 500 bodů, takže OK, jdeme na to. A potřeba by se to dostalo nahoru, a to jsem takhle, takhle teda ne. Pojď takhle, takhle taky ne. OK, tak. Teď by to mohlo vít, nevyšlo, OK, to nechci to zelený. Tak, zase to nevyšlo, já Ježíši Kriste. No OK, takhle bychom normálně začali hru, akorát že máme necelý 4000 bodů navíc, jen takový bonusek. Teď, to je vončo, to je to, co já potřebuju. Jo, a sakra, to co bylo. Teď se mi to seklo, protože já jsem tam dal šipku, ale tak takovýhle dobrý začátek jsme měli a nakonec to stejně takhle pokazíme. No tak, to je, mě švihne. OK, ale trochu mě štve, že se to prostě seká, když to má hodně najednou, tak se to prostě sekne, protože... OK, pojďte, poslední život. Musíme to nějak vyndat, musíme se dostat do dalšího levelu, protože tam dostaneme další život. Takže pojď. Nezbývá nám toho moc, ale ty konce jsou nejhorší, protože tam už to prostě jenom takhle lítá a je relativně těžký se trefit, protože už je tam těch políček samozřejmě míň, ale tady to zastavování se mi mega hodí ke konci. Že takhle, těsně vedle, minul jsem, OK, teď by to mohlo, jo, trefa, tak. Jo, perfektní, tak, opatrně, nesmím to uspěchat. Wow, to bylo těsně, jaj, ty odraz, když se odrazí od rohu těsně úplně předtím, tak to je nejhorší to. Vlastně 5390 bodů, tak to je fakt dost trapný, musíme dát 15 ještě 3x tolik. Takže pojď, musím prostě, pojď. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Teď to velice pěkně, aha, super. Tak teď to hlavně, ježíš, zase začnu nahrávat a zase to hnedka pokazím, no já se to vykašlu. Já prostě jak začnu něco mlet, tak to okamžitě pokazím. Ježíši. Tak můj cíl dostat se do druhého levelu se snad dneska nesplním, moc co ne, prostě já tohle video neukončím, dokud se nedostaneme do druhého levelu, takže... Fakt už mě to začíná ale pěkně štvát, protože, já nevím, prostě, hraju to za kamerou, hraju to jednou a hnedka se mi to povedlo. A teď nám asi upadly uši, no zase, a jako co jsem měl asi dělat? Mým bálem upadly uši, ježiši, a jako co, tak se to seklo, no tak super. A co já s tím mám dělat, ježiši? To jako, to je prostě starý hry, no, jako je to nevymakaný, no. OK, jdeme na to. A prostě se dneska musíme dostat do druhého levelu, protože ten vypadá docela krutě. A jako hafo se mi líbí. A tam už mi jedno, jak dlouho obstojíme tam, ale prostě, wow, to, ty odrazy od stěny, ty prostě neumím. A prostě se musíme dostat do toho druhého levelu. OK, zase ten lag a mě asi upadnou uši. A já prostě nechci, protože mě by to teďka zabilo, že jo, takže... Uvidíme, jak si s tím ta hra poradí a moje uši to úplně strašně trhá. Já vím, že pro vás video by to mělo být slyšet v pohodě, ale to je strašný, já se radši nechám zabít, protože to už fakt jako nejde. Padni. Teď jsem to seklo, teď jsem absolutně nic neviděl. Tleskám téhle hře. OK, teď jsem nabral 2 životy a teď by to... Teď na to nejsme úplně špatně, takže to prostě jenom nechci zakřiknout, teď já teďka úplně prostě nechci nic dělat, teďka dám ruce z klávesnice, chci si trochu odpočinout, ale OK, to už se mi jednou stalo a s tím fakt nevím, co mám dělat, takže OK, dobrý, už se to odseklo. Tak, pojď, by se to mohlo rozšířit, perfektní. Pojď život, vezmeme život, ano, ne, do háje, já jsem to dal na druhou stranu, tak život sám trochu vymstil, ještě sám to tady zúžilo. Ale vezmeme si tady druhý hnedka, takhle tak. Perfektní a pojď. To musím hypnout, se to musí hecnout. Musíme to dát. Wow, teď jsem se tady trochu hrál se zvukem. A nějak moc se to nedaří. Takovýhle blbý chyby, já prostě když natáčím, tak nezdechnu absolutně ani jednou. A jakmile začnu natáčet, tak hnedka takovýhle blbý smrti, ale tak to jsou lagy, za to já nemůžu. Nevím jak to vidět na tom videu, ale já prostě to zmáčknu. A nic se nestane prostě. To úplně dokáže nejvíc vytočit, věřte tomu. OK, zpomalovák nevezmu. Pojď poslední políčko. Jo, level 2 pro dnešek splněno. Máme Pojď, teďka musíme dát, zpomal to tak, trochu to uklidně, pojď 15 tisíc, jak jsem říkal, pojď 15 tisíc. 15 tisíc, OK, dneska jsme to zvládli, jak vidíte, tohle je docela krutý a už jsme mrtví, OK, máme poslední život, pojďte. Pojď, hypneme to, musíme to dát, pojď. Co nejvíc, OK. Já si myslím, že by to pro dnešek z našich old school her stačilo. Arkanoid mi dal docela zabrat, bohužel jsme takhle blbě umřeli, ale můj cíl byl 15 tisíc a druhý level, to jsme splnili. U Pac-Mana 10 tisíc splnili jsme, vlastně dali jsme necelých 15 tisíc, takže super. A u Tetrisu byl taky můj cíl kolik? 1000, dali jsme jako nějakých 1500, takže já si myslím, že dobrý, že sice jako je to málo, ale pro mě je to docela dost, takže já si myslím, že už by to stačilo. Určitě se čekněte Facebook, odkaz máte v popisku videa, tam vždycky budete vědět jako první úplně všechno, kdy vyjde video, proč nevyjde video, když nevyjde a všechno takhle a i něco ze zákulisí mého osobního života. Já se s vámi teda rozloučím a it is there.